Takže rozhodl jsem se, že bych vám částečně prezentoval sbírku mých knížek Jaroslava Foglara, kterou se zabývám už několik let. Ne, že bych měl od každého vydání, od každé knihy všechny vydání, ale snažil jsem se získat všechny jednotlivé tituly, ať vydání stará nebo nová, ale ucelit tak prostě tvorbu Jaroslava Foglara kompletně. Jaroslav Foglar určitě každý znáte, spisovatel skautské dobrodružné literatury, velký bojovník za dětskou duši, chlapeckou duši, a v podstatě jeho knížky fungují jak před 60 lety, tak si myslím, že fungují i doteďka. Troufám si říct, že každý tramp, scout a člověk, který má rád přírodu, určitě někdy Foglara četl, a myslím si, že ho má jako zařazený mezi své oblíbené autory. Knížka, kterou si právě ukazujeme, vyšla v roce 1969 po takovém uvolnění, protože když vyšla poprvé v roce 1940, tak těsně potom následoval fašistický zákaz Junáka u nás a až do toho roku 1969 knížka neměla šanci znovu vyjít, takže tady to je to vydání z roku 1969. Řekneme si trošku obsah knížky, podíváme se na nějaké ilustrace. Do tříčlenné party Mirka Trojana přišel čtvrtý člen, mnohem starší chlapec Ondra, nedobrý a násilnické povahy, a odsunul Mirka z jeho vůdčí úlohy na druhé místo. Ondra dokázal, že se všichni točí podle něho. I sám Mirek, ač nerad, se ve všem Ondrovi podvoluje. Chce se Ondrovi zavděčit a jednou neprozřetelně prohlásí, že pro partu opatří stan. Máme se, jestli tady najdeme nějakou další ilustraci v knížce. Knížky bývají provázeny většinou ilustracemi, tak tady asi vidíme tu partu. Zřejmě tam vidíme toho velkého Ondru a menšího Mirka. Mirek má promyšlený plán, jak stan sežene. Vstoupí na oko do skautského oddílu a až se tam obeznámí s poměry, tak prostě stan sebere a z oddílu vystoupí. Opravdu se při vstupu do 90ky ještě tímto plánem zaobírá. 90ka je skautský oddíl u nich ve městě. Ale už po několika návštěvách tohoto skautského oddílu se mu činnost a hry a prostě ta soudržnost hochů v partě zalíbí a on se rozhodne, že na slib partě zapomene a v podstatě žádný stan, že krát nebude. Parta však nezapomíná a naléhá na Mirka, aby splnil svůj slib. Mirkovi tedy nastává těžké rozhodnutí. Ví, že parta potřebuje slíbený stan, ale na druhé straně ho přitahuje oddíl s novými kamarády, kteří ho tak přátelsky přijali. V oddílu se vzpomínky na partu z Mirkova srdce vytrácejí. Ondra však nemá s Mirkem slitování, pronásleduje ho, svojí silou ho téměř zničí a donutí ho, aby podepsal úpis, v němž slibuje, že pro partu stan obstará, ať je to jakýmkoliv způsobem. Mirek potom bloudí jako tělo bez duše, Ondra ho stále pronásleduje, až jednoho dne, když Mirek kouká na Ondru do jeho dílny, tak on se těžce zraní, v podstatě si protne žíly na rukou a je dlouho nemocen a Mirkovi se tak jako v srdci uleví, zapomene na slib a nakonec i s 90kou odjíždí na tábor. Na táboře ovšem ho nečekaně Ondra i s partou vyhledá, v podstatě se utábořili v blízkosti jejich stanů a říká, že Tapinovi, což je vůdce oddílu, ukáže Mirkův úpis a že ho tím pádem úplně zničí. Mirek neví, jak dál, no ale nakonec se rozhodne, jak vidíme na obrázku, že nejlepší bude prozradit Tapinovi, s jakým úmyslem původně do klubu vstupoval, ale svěřit se mu s tím, že s Ondrou a s jeho partou už nechce mít nic společného a že se z něho stal dobrý scout, který rozhodně nechce klub zradit. Tapin mu samozřejmě jako chytrý člověk, který už zjistil, že Mirek je kvalitní, že se zúčastňuje všeho, co je potřeba, že je aktivní, kamarádský, takže mu tento čin odpouští. Sám dochází za Ondrou, který vedle táboří, a vyhání ho v podstatě z blízkosti tábora, čímž celý příběh šťastně končí. Pouze jediný stín na duši Mirka je to, že jeho kamarád Jiří, s kterým se na táboře velice zpřátelil a původně se mu chtěl i podobat, po táboře z skautského oddílu odchází, protože už zřejmě dospěl do věku, kdy chlapci ty opouštěli tyto skautské
kroužky a sdružení, no a nastupovali vlastně do života dospělých. Takže to je tak o knížce všechno. A druhý díl knížky se jmenuje 90. pokračuje. Ten si ještě teďka ukážeme v návaznosti na toto video.